Prosím. Můžeš si trošku poštelovat citlivost mikrofonu, ono to spíná furt, jo, praská to v tom. Jo. Už to moc citlivý, trošku to stáhnu. Já se nebudu jíst, já to pak doladím. Tak už po mě vystřelil.
na srdci. Plus. Čau, trci. Vy hrajete na tom Reminiscence epochu? Taky no. God, I'm not Reminiscence. Jo, to budu se muset nastavit, aby to vůbec fungovalo. Super. Nějaký důvod, proč mám tmu? Dej si escape a hnedka spát. Oh shit, otevřít padák. Co to do prdele je? Zaskroluj. To je dobrý. Až budeš nad zem. Tohle je hodně dobrý, tyjo. Tady hraje nějaká hudba, to je normální? Tyva, tohle je super úplně. Překvapivě se to ani neseká v tom elektru. Káčo, skončí to ještě trošku.